Ahoj, vítám vás u nového videa a dneska bych to video chtěla pojmout trošičku podcastově, jelikož já poslední dobou miluji podcasty a chtěla bych tyhle ty videa přizpůsobit tomu, abyste u nich například mohli uklízet, mohli vařit, mohli chodit na procházku, běhat nebo jenom tak odpočívat na gauči. A doufám, že se mi to povede. Každopádně, než úplně začnu s tématem, který pro vás mám připravený, tak bych se chtěla zeptat, jestli mikrofon, který teď aktuálně používám, jestli je dobrý a jestli se dobře poslouchá. Když tak mi to napište dolů do komentáře, pokud se bude nějak blbě poslouchat a nebude to prostě příjemný pro vás, tak já si pokusím sehnat nějaký jiný mikrofon, něco, co by bylo pro vás přijatelnější. No a dnešní téma bude Instagram. Já jsem si řekla, že tohle téma je takový aktuální, zajímavý, může to někoho zajímat, taky to nemusí někoho zajímat, ale jestli jste na YouTube, tak si myslím, že máte všichni Instagram a všichni na tom takhle nějakým způsobem fungujete. No a budeme si teda povídat o tom, jak jsem si Instagram založila, a kdy jsem vlastně získala základnu fanoušku, kterou teď mám, a taky povím nějaký negativní a pozitivní stránky Instagramu a samozřejmě vám povím i nějaký svůj příběh a celkově prostě co se týče Instagramu. Tak začneme s tím, kdy jsem se ho založila. Já jsem se ho založila v roce 2015, což byl můj rok maturity a navíc jsme se rozešli s mým dlouholetým přítelem a strašně jsem chtěla nějakou změnu. Mnoho holek se spíš ostříhá nebo si udělá piercing v obličeji nebo tetování, ale já jsem si řekla, že si založím Instagram, i když v té době to úplně tolik nefrčilo jako teďkon, ale přišlo mi to jako něco zajímavého, něco nového pro mě a začínali to mít lidi kolem mě, tak jsem si řekla, že si to taky založím. Moje první fotka byla fotka v obchodě, to si pamatuju doteď, a byla to vlastně fotka, kdy jsem si vybírala oblečení na maturitu, abych oslnila porotu a aby mi tu maturitu dali. Samozřejmě to byla taková taktika ze srandy, ale myslím si, že jsem to k té fotce i napsala. No a když jsem odmaturovala, tak jsem potom odletěla do Anglie, kde jsem byla půl roku a vlastně v té Anglii jsem nazbírala asi 1200 sledujících, něco takového, prostě něco přes tisícovku a díky tomu jsem se potom jako cítila docela dobře, i když jako teďko v porovnání, co mám teďko nacnila předtím, tak to se úplně nedá srovnávat, ale i tak to byl takový jako zajímavý pocit, že mě sleduje docela dost lidí a vlastně, že se mnou komunikujou. Tehdy jsem si to zase neuvědomovala, že mě ty lidi jako opravdu sledujou, opravdu vidí a opravdu vidí každý můj krok, který si vlastně natočím na tu sociální síť. Člověk si to úplně neuvědomí, protože tam má jenom číslo a nemá tam ty skuteční lidi. No, takže jsem potom po návratu z Anglie začala žít takový jako velice divoký život. Já jsem nastoupila na vysokou školu ekonomickou a chodili jsme různý akce, party a tak. No a já jsem samozřejmě natáčela každou party a velkou akci a užívala jsem si vlastně života, všechno jsem dodávala na Instagram, všechno jsem natáčela. Dokonce si pamatuju, jak mi jednou zablokovali Instagram, když jsem natáčela živý vysílání na koleji a přišel kamarád a vohl se přede mnou, slíknul si kalhoty, ukázala mi prdel a vlastně někdo to asi viděl, nahlásil, nebo to nahlásil sám Instagram a vlastně jsem díky tomu, nebo bohužel kvůli tomu, nemohla natáčet živý vysílání asi dalších týden nebo 14 dní, jsem měla prostě blok. Tak to bylo docela srandovní. Od té doby jsem si potom dávala bacha, co vlastně budu dávat na sociální sítě. Ale ne úplně tak velkýho bacha. Pořád jsem byla svá, pořád jsem byla přirozená, pořád jsem tam dávala věci, které mě prostě aktuálně zajímají, přijdu mi vtipný, i když jako můžou pohoršovat okolí, ale každý máme nějaký jiný humor a nebavilo mě se úplně jako přizpůsobovat okolí. Chtěla jsem být přirozená a vlastně jsem byla přirozená. Změna přišla tehdy, když jsem odletěla na Filipíny, vrátila jsem se z Robinsonova ostrova, po půl roce vlastně šel Robinsonův ostrov do televize a já jsem začínala mít fanpage. Začínaly mi tam prostě lítat ty followeri a jeden za druhým a tisícovka denně úplně v pohodě. No a já jsem se cítila strašně dobře, protože najednou o mě byl zájem, to je snad jasný. Nečekala jsem, že se budu až tak cítit dobře. Spíš jsem se toho docela obávala, ale bylo to velice příjemný. Měla jsem velkou základnu fanoušku, měli mě rádi a přišlo mi to, že jsem taková nesmrtelná. A najednou Robinsonův ostrov skončil. Samozřejmě jsem tam měla i nějaký hejty, ale to si povíme až potom. Teďkon povídáme o tom, jak jsem vlastně nazbírala ty lidi, který mám teďkon. A
vlastně skončilo Robinsonův ostrov. Začínali mi lidi odcházet. A já jsem nechápala proč. Já jsem dělala pořád to samý, nic jiného jsem nedělala. A samozřejmě ty lidi vás sledují jenom kvůli tomu, že jste buď v televizi, anebo máte například zajímavý nějaký koncept videí, zajímavý fotky, úpravu fotek, zajímavý tipy tam třeba dáváte, nebo jste prostě jenom vtipný a prostě nějakým způsobem charismatičtí. Jo, a proto vás ty lidi sledují. A já jsem jako si říkala, OK, tak musím něco začít dělat. Dobře. A snažila jsem se něco dělat, ale stále mi to nešlo. Neuměla jsem stříhat videa a neměla jsem prostě dostatečně dobrý telefon. Já jsem například celou dobu měla Samsung, jo. Já měla Samsung a podle mě ještě 4. To je prostě strašná historie, to je pravěk normálně. A neměla jsem žádný foťák a když jsem natáčela video na ten telefon, tak to bylo naprosto strašný. Neměla jsem ani notebook, nebo měla jsem notebook, ale když jste ho chtěli zapnout, tak on prostě jako nefungoval, takže to se úplně nedalo počítat jako notebook a neměla jsem úplně jako možnost nějakým způsobem začít pořádně dělat sociální sítě. I když mě to velice zajímalo, bavilo mě přidávat fotky, ale ty fotky jsem získávala hlavně od fotografů nebo od kamarádky, která mě vyfotila na novější iPhone. Takže jsem postupně ztrácela followery a strašně mě to mrzelo, nevěděla jsem, jak to mám jako zastavit a začínala jsem se z toho opravdu trápit. Což teď zpětně si říkám, že to jako chápu, že jsem se trápila, ale přijde mi to teď jako strašně nedůležitý. Přijde mi to, že jsem něco měla, nedostnost ztratila, měla jsem pocit, že je konec světa. Není to tak důležitý, jak jsem si tehdy myslela, že je. No a to je tak všechno, co jsem vám chtěla říct na začátek, o tom, jak jsem přišla k sociálním sítím, jak jsem získala fanoušky a teď bych vám teda chtěla povyprávět o tom, jaký jsou pozitivní a negativní stránky Instagramu. Začneme teda s tou pozitivní. Samozřejmě tam hnedka několik věcí. Je super, že když tam máte nějakou základnu fanoušků, ať už se jedná o pár stovek nebo o několik tisíc, tak ty lidi tam prostě jsou. Když budete potřebovat nějakou radu, pomoc nebo nějaké doporučení, tak se na ně můžete obrátit. Což mi přijde úplně skvělý. Já jsem zrovna přednedávnem vybírala barvu do ložnice, jakou to vymaluju a přišlo mi během půl hodinky tolik zpráv, že jsem věděla hnedka, jakou barvu vzít. Jo, tak to mi přišlo úplně skvělý a velká vychytávka, hlavně pro lidi, kteří jsou trošku barvoslepí a ty barvy jsou pro ně úplně stejný. Hnědá jako hnědá, nevidím v tom rozdíl, jestli nějaká kávová nebo pěnová nebo mušlová barva. No, a takže to je takový jeden velký plus sociálních sítí, že sama si máte lidi, kteří vám pomůžou, řeknu vám svůj názor. Je to mnohem lepší, než když si to vyhledáváte někde na Google, protože když si třeba dáte ten šapon dobrý, nějaký recenze, jo, tak tam máte prostě nějaký lidi, kteří to tam píšou, je to takový jako nepřehledný, aspoň teda pro mě. Jo, vidím tam jako nějaký hvězdičky, ale když to napíšu na ten Instagram, tak mi ty lidi začnou psát a začnou psát opravdu svoje nějaký pocity nebo svoje zkušenosti, anebo třeba k tomu přijde i nějaký, že bych ještě k tomu měla používat například masku na vlasy. Jo, jestli chápete, jak to myslím, že k tomu ještě dej takovou tu přinadou hodnotu, což se prostě na Google také nedozvíte. Tam máte jenom jednu krátkou větu, buď super produkt, kupuju každý rok, anebo stojí to za hovno, nekupujte. Jo, vlastně nevíte ani proč a tak. Občas jsou tam teda jenom hvězdičky, což je docela nevypovídající hodnota a vlastně nevíte, co si o tom máte myslet, buď jestli ten produkt toho dotyčního jako naštval, anebo to dám dává jenom tak jako, že ho to baví, což občas ty lidi prostě dělají. Dále je to vlastně taková skupina lidí, kteří vás podpoří, když je vám nejhůř, což je další velký plus. A nebo když například otěhotníte, nebo se vdáte, oženíte, odmaturujete, nebo uděláte zkoušku ve škole, cokoliv, tak tam máte takovou tu podporu, takovou tu krásnou podporu od těch lidí, kteří vám to přejí. Přijí vám tu svatbu a přijí vám to dítě a přijí vám ten titul ve škole. A to je strašně fajn vidět, slyšet, cítit. Krásný je, když máte na Instagramu vaše sledující, kteří jsou ještě vtipní a nějakým způsobem s váma komunikujou, ať už třeba přes videa nebo vám napíšu zprávu, tak se mi to strašně líbí. Já tam vždycky dávám nějakou bejkárnu na storíčka, vy mi na to odpovídáte, nebo vy třeba ne, ale ti z vás, kteří mě sledují. A
hrozně baví taková ta komunikace. I když ta komunikace není stoprocentní, tak se snažím odepisovat, ale samozřejmě neodepisuju úplně všem, protože to se úplně nedá. No a co je ještě teda na sociálních sítích, potažmo teda na Instagramu, opravdu skvělý, je to, že můžete podporovat dobré věci, například nějaké sbírky, charitativní běhy. Když máte dost followerů, tak vás třeba chtějí i na focení nějakého kalendáře pro dobré účely, pro nějakou sbírku a tak. Jo, takže to všechno můžete využívat, když jste úspěšní na sociálních sítích, což je takový další plus. Na sociálních sítích se samozřejmě dá vydělávat peníze. Začínalo to podle mě teda asi na YouTube, pak se to jako přesměrovalo i na Instagram. A teď to možná bude i na TikToku, když nevím, tam jsou nějaké ty pravidla, co se týče reklam, ale už jsem tam nějaký reklamy i viděla. Ale teďko je to takový hodně aktuální na Instagramu. Záleží samozřejmě na tom, jak jste šikovní a jak ty lidi vás jako vnímají, jestli vám věří, protože ty lidi, který máte na Instagramu, nejsou zadarmo. Musíte se o ně starat, musíte o ně pečovat a hlavně vám musí věřit. Jo, takže když jim budete doporučovat nějaký shit za shitem, tak vám prostě věřit nebudou. Jo, takže to je opravdu hrozně moc důležitý. Taky samozřejmě na Instagramu můžete informovat o zajímavých věcech, o novinkách, o věcech, které by měla široká veřejnost znát, jo, různá propagace. Taky když máte například svůj produkt, tak samozřejmě sociální sítě je úplně nejlepší platforma aktuálně, co se týče takhle marketingu. Jakož televize je taková, že mladí lidi už na to moc nekoukají, maximálně podle mě ve středu, když je výměna manželek, potom ty malé lásky. A vy osobně se vlastně na Instagramu můžete inspirovat někoho, a to už jsem říkala. No a teďkon teda přecházíme k té negativní části, protože samozřejmě Instagram má i negativní stránku a ta negativní stránka je silná. Pokud se do Instagramu pustíte, tak o tady to musíte vědět a musíte si na to dát bacha, protože potom můžete Instagramu propadnout. Jo, já teďkon o tom mluvím, jako kdyby to bylo něco hrozně magického, jakože Harry Potter, že vás to prostě jako začaruje a budete očarovaní. Tak to ne zase, ale je to o tom, že Instagram je prostě aplikace, na které lidi bývají závislí a potom nejsou schopni fungovat v normálním životě. To je velká negace, je to opravdu velmi nebezpečné, protože já znám několik zpěváků, kteří museli odejít vlastně z Instagramu, protože nedělali nic jiného, než rolovali a vlastně neskládali. Jo? Pořád sledovali videa, fotky a nejnovější věci. I když to viděli za ten den třeba 6x, tak na tom byli závislí. Jo? Tak na to si dávajte bacha. Dávajte si bacha na to, abyste opravdu jako na tom Instagramu netrávali za tolik času a nejenom na Instagramu, ale i na TikToku, tak je podle mě ještě mnohem horší. Další věc, která je negativní na Instagramu, tak to je určitě reakce lidí, ošklivých lidí, kteří píšou ošklivý zprávy a hejtujou a asi mají jako smutný život, takže musí hejtovat. Nevím, ještě jsem na to úplně nepřišla, proč to dělají, jelikož nemají ani důvod, tak je to takový ošklivý. Na začátku vlastně, když šel Robinsonův ostrov do televize, tak jsme s Káťou docela dostávali hejty, Káťa teda větší a dost pravidelně plakala. Mně to bylo hrozně moc líto. Tak pokud teda někdo poslouchá, ten, kdo rád hejtuje, tak snad si z toho něco vezme, protože není to prostě příjemný pro ty lidi, je to opravdu ošklivý a když dostanou i jeden hejt, tak ten jeden hejt je mnohem silnější než 10 dobrých zpráv, to mi věřte. Pokud budete sledovat Instagram v jednom kuse, tak ztratíte takovou tu originalitu, protože se budete snažit kopírovat, ani si to například neuvědomujete, že kopírujete, protože máte pocit, že jste to vymysleli, ale už jste to vlastně někdy viděli, ale nespomínáte si na to, nebo jste to třeba i upravili. Jo, tak když budete sledovat hodně ten Instagram, tak budete aspoň teda dle mýho názoru kopírovat. Snažte se vypnout ten Instagram a snažte se vymyslet něco svýho, abyste byli originální. A čím víc budete originální, tím líp vám vlastně bude ten Instagram, protože lidi rádi originalitu, jo, prostě vybučujte z řady. Pokud vám Instagram nepůjde a vy do toho dáváte strašně moc a prostě vám to nejde, tak se můžete dostat do nějakých depresí. A nebo jste na tom Instagramu pořád a vlastně zjistíte, že jste během dne nic neudělali, tak opět můžete spadnout do nějakých depresí. Instagram je vlastně celkově hrozná prokrastinace. Prokrastinujete vlastně nad tím, že sledujete videa, sledujete fotky a vlastně co vám to dává? Skoro nic.
Jo, maximálně, když sledujete třeba nějaký jako zajímavý profil, který vám dává nějaký zajímavý věci v oblíkání, v elektronice nebo v kosmetice či v jídle, tak si myslím, že to je docela fajn, to je super, jakože se takhle vzděláváte, odpočíváte u toho, samozřejmě musíte mít nějaký jako ty mantinely, ale sledovat nějaký profil, který vám úplně nic nedává, je přijde zbytečný. No a to se dostává k posledním bodu, a což je deprese. Deprese může vzniknout jenom kvůli tomu, že vám nerostou followeri například, nebo že se snažíte, ale pořád vám to nejde. Nebo jste na tom celý den a jednou večer si uvědomíte, že vlastně nic jiného jste neudělali, než že byli na Instagramu nebo na TikToku a máte pocit, že jste úplně zbyteční k ničemu a nic nedokážete, ani ten blbý Instagram. Jo, tak na to bacha, abyste do tady toho nespadli, samozřejmě to nemusí být vůbec váš příklad, já tady mluvím obecně, ale můžete mít třeba nějakou slabou depresi, jenom prostě chvilkovou denní, a nebo do toho můžete spadnout úplně, což bych teda nikomu nepřála, já jsem to nikdy nezažila, ale vím, jaký to je, vím, jak to probíhá a je to opravdu šílený. No a než nám úplně zhasne světlo venku, tak bych teda chtěla říct ještě pár svých rad na závěr, jak třeba s Instagramem pracovat, co jsem se naučila za těch pár let, prostě to budou taky ty osobní zkušenosti. Jestli budete chtít být na Instagramu, tak je fajn mít naplánovaný nějaký obsah, co tam budete dávat, jak to tam budete dávat, jestli budete točit nějaký videa, jaký videa budete točit, prostě si to sepsat ve Wordu a různě si to naplánovat. Není to denní záležitost, tady to plánování. Musíte nad tím přemýšlet třeba měsíc a různě to každý den zapisovat, dopisovat, vymýšlet. Jo, to je taková moje rada, jak to vlastně začít tvořit, pokud ještě třeba Instagram nemáte, což teda si pochybuju, když jste tady na YouTube, ale je možné, že se tady někdo takový najde. Takový zářný příklad je Adolfínek, což je vlastně ryba, která v první vlně koronaviru zdolala Instagram, jestli takhle můžu tvrdit, prostě dokázala oslovit tolik lidí tu rybu mělo rádo. Vlastně on pravidelně dělal livestreamy, myslím, že se jmenovaly Kolone štěstí, nebo možná ta hra, kterou tam dělal, se jmenovala Kolone štěstí. Já jsem to úplně žrala, myslím si, že jsem nebyla jediná. Tak to je takový ten příklad, jak vlastně vystoupit z toho davu, být úplně jiný, být kreativní. On byl uřvaný a protivnej, sprostý a hrozně moc lidí to žralo, protože to tady prostě nebylo. Potom je fajn mít prostě ten profil nějak hezky upravený. To je samozřejmě můj názor. Jo, někteří lidi absolutně neupravují svůj Instagram, například Leoš Mareš, ale jede skvěle, má přes 1 000 000 sledujících prostě, takže jede neuvěřitelně. Já jsem spíš ten typ, který ty fotky upravuje, snaží se vlastně nějakým způsobem mít hezký ten feed a aby to tam zapadlo, tak je to pro mě takový mnohem líp uchopitelnější. Jo, já nejsem úplně taková, že bych tam strkla ty fotky jednu za druhou, bylo mi to jedno, jak to vypadá. Já to radši kontroluji, aby to vypadalo hezky, takže mám ještě založený jeden profil, který je takový šmírácký, takže šmíru lidi, kteří mě třeba zablokovali. Haha, vidím vás. No a vlastně si tam dávám ty fotky a sleduju vlastně, jak to vypadá v tom feedu potom. Oni teda existují samozřejmě nějaký aplikace na to, abyste mohli ty fotky takhle plánovat, myslím, že to plánovali nebo něco takového. Tak já to teda dělám takhle, jo. Já mám teda ještě presety, který jsem si koupila od Nicole Schwandnerový a mám teda tu složku Beach a to je úplně nejlepší. Já opravdu jsem koupila už hnedka několik těch presetů, mám asi 6 a tohle to používám pořád, jo, ty ostatní nepoužívám. Takže pokud chcete opravdu mít hezký presety, tak si kupte tu Beach. Na závěr bych teda chtěla říct, ať se do tady toho nenutíte. Pokud vás nebaví upravování fotek, stříhání videí, vymýšlení videí, komunikace s vašimi followery a prostě vám to připadá jako blbost, jenom prostě víte, že se na tom dají vydělat peníze, tak to nedělejte, je to pro vás ztráta času. Za tu dobu, co budete dělat na Instagramu, tak můžete být v nějaký firmě, můžete pracovat sami na sebe v něčem, co vás baví, ale vy ho budete trávit na Instagramu, což pro vás prostě bude neskutečná ztráta času. Tak jo, tohle z toho bylo pro zatím ode mě všechno. Já doufám, že se vám dnešní video podcast líbil, že vás bavil a budu moc ráda za nějakou zpětnou vazbu i ohledně toho mikrofonu. Mějte se moc krásně a vidíme se nebo slyšíme i příští týden. Ahoj.